Petr Pravec, Astronomický ústav Akademie věd České republiky. Výzkum malých objektů sluneční soustavy má v Astronomickém ústavu v Ondřejově světové renomé a dlouholetou tradici. Součástí projektu podpořeného grantovou agenturou České republiky byla také účast na úspěšné vesmírné misi NASA s názvem DART. Jejím cílem bylo změnit dráhu blízkozemní planetky Didymos, přesněji řečeno jejího měsíčku Dimorphos, a to pomocí srážky s družicí. Asteroidy, které se přibližují k naší planetě, jsme si vybrali pro náš projekt proto, že jsou zajímavé jak z hlediska základního výzkumu, protože chceme o nich zjistit, jaké mají vlastnosti, jak vznikly, jak se vyvíjejí, anebo proto, že k ním může letět kosmická sonda. Z nich nejzajímavější byl systém binárního asteroidu Didymos Dimorphos. Ten satelit, tento menší těleso z těch dvou, jsme objevili tímto dalekohledem v roce 2003. A v rámci tohoto oceněného projektu jsme provedli jeho následná měření pomocí 11 velkých dalekohledů umístěných po celém světě. Protože jsme měli v tomto ohledu už víc jak 10 let zkušeností s určováním právě jejich vlastností, tak NASA, když si vybrala pro cíl mise DART právě planetku s měsícem, tak nás oslovila jako budoucí partnery pro to, abychom pomohli právě s určováním té dráhy toho měsíce. Hlavní těleso, takzvaný primár, je 750 metrů v průměru. A to menší těleso, do kterého narazila sonda DART, je pouze 150 metrů průměr. To bylo vybráno schválně, toto těleso, protože právě tělesa této velikosti znamenají potenciální riziko pro naši planetu. Hlavními cíly bylo jednak přesně změřit dráhu toho Dimorphosu kolem hlavního tělesa Didymosu, tak, aby NASA měla informaci o tom, kde se v okamžiku příletu sondy DART bude ten měsíček nacházet, aby ten účinek toho zásahu byl co největší a co nejlépe interpretovatelný. Experiment ověřil, že v budoucnosti by stejnou metodou mohly být odkloněny asteroidy ohrožující naši planetu. V současné době nevíme o žádném nebezpečném průletu velkého tělesa kolem Země, nicméně určitě bude zajímavé sledovat asteroid Apophis, který 13. dubna v roce 2029 proletí velice blízko Země, bude vlastně blíže než je třeba náš měsíc, nicméně je vyloučeno, aby způsobil nějakou škodu nebo aby do nás narazil. Pokud se bavíme o malých tělesech, jako jsou například Didymos Dimorphos, tak bychom potřebovali tu dráhu kolizní vědět alespoň 10 let, minimálně 10 let dopředu. Nejdůležitější výsledek byl ten, že jsme zjistili nové informace o tom, jakým způsobem tyto satelity vznikají a jaké jsou mechanismy jejich evoluce. K tomu jsme využili data, zejména které jsme získali s dalekohledem, jehož snímky můžete vidět za mnou na obrazovce. Je to 1,5metrový dalekohled, který je umístěn na observatoři v Chile, kde máme dostatek pozorovacího času a můžeme získat velké množství dobrých dat. Tento dalekohled se nazývá 1,5metrový dánský dalekohled, a to proto, že patří Kolenské univerzitě. Nebyl v dobrém stavu, ale my jsme ho rekonstruovali a od té doby ho udržujeme v kvalitním stavu. A Dánové jsou rádi, že mají funkční dalekohled, a my jsme rádi, že máme dostatek pozorovacího času na takovém pěkném přístroji. Náš projekt, který byl podpořený grantovou agenturou České republiky, měl víc částí, víc cílů. Jedním z nich byla analýza rotace malých planetek, takzvaný YORB efekt, tedy ovlivnění rotace tepelným zářením. V několika tělech jsme zjistili, že se zrychlují, a na škálách pak třeba milionů let ostředivá síla na povrchu té planetky převáží gravitační, a z povrchu planetky se může uvolnit nějaký materiál, který pak může se z něj stát ten měsíček. Takže tohle je jeden ze scénářů, kterými si vysvětlujeme, že mohou vznikat binární planetky. Oběžnou dobu satelitu Dimorphos se podařilo srážkou s družicí zkrátit o 33 minut a tento unikátní výsledek vedl ke dvěma publikacím v časopise Nature. Řešitelský tým tak znovu potvrdil své místo mezi předními světovými odborníky v oblasti výzkumu meziplanetární hmoty. Jeden z mých velkých koníčků je turistika, takže s manželkou rádi chodíme po horách a nejdál jsme zatím byli na treku v Arizoně, kde jsem měl konferenci, a pak jsem si udělal s manželkou a s dcerou krátkou dovolenou a šli jsme tam na pár treků, takže to bylo taky zajímavé.